den, dámy a pánové, dovolte, abych zahájil další z našich cepovských seminářů na téma takové docela riskantní, složité, nejednoznačné. Od loňského roku jsme o něm uvažovali a teď se nám zdálo, že když už je to ten rok, tak už se nějaké první hodnocení dá dělat. Tak jsme se o to tady pokusili. Naši řečníci jsou lidé, kteří se tím další dobu zajímají. A já nejsi pan Šlechta, ale pan doktor Vejdl umí arabsky, teda, takže on to čte určitě v originále, každý den ty zprávy. A chceme se o tom bavit. Pro mě je to bezvadná taky chvíle mého učení se, protože já v pátek, v sobotu jedu na 3 dny do Maroka, kde se vyhrává jedna pěkná konference a já jim mám zahájit vystoupením na velmi pěkný téma. How regimes collapse and how to get back to liberty. Na to si mě pozvali, abych já na tohle téma promluvil. Takže já budu pečlivě poslouchat pánové. Samozřejmě ten projekt už mám napsaný, ale je to přesto budu velmi pečlivě poslouchat, abych to dneska večer eventuálně začal přepisovat. Takže já už to nebudu dlouho rozvíjet, máme dneska jen 2, ne žádné 4 řečníky. Začne služebně starší pan kancléř, doktor Vejdl. Děkuji za slovo. Vážený pane prezidente, vážené dámy, vážení pánové, koukám, dneska mluvíme zleva, ale myslím, že nebudu nařčen z ideologického posunu někam, kde byste ho nechtěli vidět. Já ještě předem, než začnu hovořit, tak protože je to téma zahraničně politické, řekl pan prezident, tak bych chtěl zdůraznit, že to, co budu říkat, nevyjadřuje v žádném případě názor vlády České republiky, ani názor kanceláře prezidenta republiky, tím méně prezidenta republiky. Čili říkám to pouze sám za sebe, abych předešel případným diplomatickým notám a depeším a tak dále, ale já doufám, že to pojmu dostatečně diplomaticky. Arabské jaro, rok poté, naděje nebo zklamání. Tento fenomén byl v loňském roce označen jako jedna z událostí roku 2011 a myslím, že to bylo po právu. Byla to velmi nikým neočekávaná vlna společenských nepokojů, která, pokud si to sesumarizujeme, svrhla 3 letité prozápadní diktatury, vyvolala 2 občanské války, 1 zahraniční intervenci a otřásla prakticky všemi zeměmi arabského světa od Maroka až po Bahrajn a Omán v Perském zálivu. Uplynul od počátku těchto změn více než rok a myslím, že to je už dostatečná doba, abychom se nad tím pokusili zamyslet a abychom se zamysleli tedy nad tím, co jsme si dali do názvu, nad nadějemi či zklamáními, která tento nečekaný a velmi významný vývoj v regionu relativně blízkém přinesl. Když hovoříme o nadějích a zklamáních, měli bychom si říci, čí naděje, o čích nadějích a čích zklamáních hovoříme. Protože jak aktéři, tak pozorovatelé těchto procesů měli naděje, očekávání, cíle a zájmy různé, a tak jenom někteří jsou zklamáni. A pokud mluvíme o tom zklamání, tak já bych chtěl na úvod říci, že jsem přesvědčen, že to zklamání je na naší straně, totiž na straně Západu. A za zamyšlení stojí 2 otázky.
jaká je povaha toho společenského pohybu, které nás, na ty pozorovatele na západě, ten pocit, který se v západní společnosti objevuje, jaká je povaha těchto změn, jaká je povaha toho arabského jara a jednak odkud se berou ty západní naděje či a poté zklamání, čili já bych se chtěl trochu více zamyslet ne nad tím, co se děje v tom arabském světě, ale zamyslet se trochu nad námi samými, nad západní společností, nad ta politikou západu vůči tomuto regionu. Příběh, který leží v kořenech arabského jara, té lidové revolty, která spustila revoluční vlnu, je nesmírně přitažlivý a mobilizující. Tragédie onoho bezprizorného pouličního prodavače, který v zapadlém tuniském městě vyjádřil svoji bezmoc proti útlaku té zvětralé tuniské diktatury sebeupálením, zažehla sérii revolucí, jaká v arabském regionu nemá historickou obdobu. Tyto revoluce, protesty nikdo neorganizoval, provedli je mladí lidé bez politického vedení. Velkou úlohu v jejich organizaci se hrály mobily a sociální sítě. Civilizovanější diktátoři v Tunisu a v Egyptě nebyli schopni zareagovat. Tvrdší tyrani v komplikovanějších zemích, těšící se autentické podpoře části svých minorit, byli schopni rozpoutat občanské války a dát prostor vzájemným masakrům, ale zdá se, že i jejich osud je dříve či později spečetěn. Důležité je, aspoň pro ten počátek, že islamisté revoluce nevedli, tak jako zbytek světa se jimi zdáli být zaskočeni, chtělo či chce se věřit tomu, že další část světa následuje s téměř marxistickou dějinou logikou železný zákon dějin a liberální demokracie a tržní ekonomika západního typu získávají nové teritorium, kde se budou nadějně rozvíjet, stejně tak jako před 23 lety ve východní Evropě po pádu komunismu. Alespoň tak jsme si to, nebo velká část veřejnosti na západě myslela. Po roce ovšem tento barvotiskový optimistický obrázek poněkud vybledl. Facebooková generace údajně milující západ a sekulární liberalismus někam zmizela a hlas lidu v prvních skutečně svobodných volbách jednoznačně předává moc do rukou islamistických sil, o jejichž představách o státoprávním a společenském uspořádání můžeme mít oprávněně značné pochybnosti. Libie, Jemen a Sýrie se propadly do neředitelného chaosu občanských válek, kmenového, náboženského a etnického partikularismu. Ekonomiky jsou buď v chaosu, či rozvratu, nekontrolovatelně se v regionu šíří uprchlíci i zbraně. Pracně desetiletí budovaná rovnováha sil na Blízkém východě je v troskách se všemi z toho vyplývajícími riziky pro Izrael, Perský záliv, Irák, Irán a s důležitými vlivy zasahujícími až na indický subkontinent, Střední Asii a do Afriky. Máme pod dojmem dnešní reality označit arabské jaro za zklamání? Chtělo by se říct ano, ale já o tom přeci jen přesvědčen nejsem. Já nepatřím k těm, kteří sdíleli ty velké naděje a to nerealistická očekávání. Já vidím pozitivum především v tom, že proces těchto historických změn vůbec začal a je výrazem společenského pohybu. Když se podíváme na různé regiony rozvojového světa v uplynulých desetiletích,
tak je smutným konstatováním, že právě arabský svět se jevil jako nejvíce inertní, jako nejvíce stagnantní a nejméně dynamický ze všech regionů rozvojového světa. Podíváme-li se na jihovýchodní Asii, podíváme-li se na Dálný východ, podíváme-li se na indický subkontinent, Latinskou Ameriku. Zdá se, že i subsaharská Afrika získává jistou dynamiku, ale arabský svět se zdál jakoby zakletou oblastí, která závisí výlučně na exportu ropy, kde se rozvíjí podivné společenské systémy závislé na využívání pouze přírodního bohatství a cizí pracovní síly, kde vlastně společenský rozvoj jakoby míjí domácí obyvatelstvo, které v těch bohatších zemích je vedeno na cestu jakéhosi parazitování na ropném rozvoji. V těch chudších zemích potom společnost dusí velmi, velmi restriktivní a brutální vojenské diktatury. V tomto ohledu tedy to, že se došlo k politickému probuzení obyvatelstva, které se dosud zdálo zcela pasivní, že to byl proces spontánní a nesený vnitřními motivy, je, myslím, docela důležitý rozvojový impuls, který podle mého soudu začíná novou epochu. Bude to proces nepochybně velmi konfliktní, který bude mít řadu neočekávaných rizik, peripetií a nepochybně regresů. Jak jsem řekl, považuji to za zahájení nové etapy společenského vývoje, od níž v žádném případě nemůžeme očekávat přímočarou cestu k západní svobodné společnosti a liberální demokracii. Naopak se zdá, že arabský svět čeká složitá fáze vyrovnávání se s vlastním historickým a náboženským dědictvím, což vidím jako podmínku pro další společenský rozvoj. Neočekávejme proto triumfy svobody a demokracie, spíše jsme se připravme na možná i nezbytný vznik nových autoritativních režimů, opírajících se o domácí tradice a ideologie. Očekáváme spíše konflikty a problémy s migrací než s ekonomickou prosperitou. Očekáváme spíše rizika než naděje pro naši energetickou bezpečnost. Myslím, že střízlivý pohled na budoucí vývoj je nezbytný. Je třeba si přiznat, že z pohledu západu je arabské jaro v krátko a střednědobém horizontu velmi destabilizujícím fenoménem. Po řadu desetiletí byl arabský svět, až na malé výjimky, jasnou a pevnou periferií západního světa, jehož dominance byla od skončení studené války zcela nepopiratelná. Všechny arabské státy byly více či méně napojeny politickými a ekonomickými vazbami na Evropu a Spojené státy, některé byly klíčovými západními spojenci a spolubojovníky v boji proti terorismu, který byl po celé uplynulé desetiletí prohlašován za jednu z hlavních globálních hrozeb. Dokonce i kadáfiovské Libii bylo odpuštěno a stala se přijatelným partnerem západu. Arabské jaro těmito tradičními spojenectvími a vazbami silně otřáslo. Oblast strategicky pro západ významná byla politicky destabilizována. Dlouholetí západní spojenci a opory byly buď svrženi, nebo výrazně oslabeni. Roste riziko eskalace starých konfliktů a objevují se a vznikají konfliktní a rizikové oblasti nové. Dopad na ekonomický vývoj v regionu mělo arabské jaro silně negativní, což vytváří nová rizika i pro politický vývoj. Přesto se západní politici, média a veřejnost
téměř jednoznačně stavěli a staví na stranu arabských revolucí, pomáhají protirežimním silám vnitropoliticky i na mezinárodní scéně, falešně interpretují probíhající změny a tváří se, že podporují boj za demokracii a lidská práva, což je údajně významnější než faktická ztráta pozic v regionu. Chtěl bych se zamyslet nad tím, proč tomu tak je, proč politika Západu de facto napomáhá rozbíjet dosavadní Západu výhodný status quo na Blízkém a Středním východě, proč Západ usnadňuje fakticky cestu k moci proti západním silám. Myslím, že odpověď nelze hledat na Blízkém východě, ale na Západě, v Evropské unii a v USA, ve změnách, jimiž prochází západní společnost a politika v éře politické korektnosti a mediální manipulace. Jsem přesvědčen, že klíčovou roli ve všech nešťastných nedávných západních angažmá a selháních, již jsme v regionu našeho zájmu svědky, a nejenom tam, hraje dominance vnitřní politiky v západních zemích a relativní pokles významu zahraniční politiky, což permanentně probíhá od konce druhé světové války. Po pádu komunismu byla vojenská a mocenská dominance USA a Západu vůbec tak zřejmá, jasná a očividná, že klasická zahraniční politika jakoby ztratila dosavadní význam. Vždyť kdo by mohl Západ ohrozit? Je zde Fukuyamův konec historie, dříve nebo později stejně všichni přijmou náš způsob života a naše hodnoty, které jsou přece univerzální. Dnes nejde o to hájit naše úzce definované národní zájmy, dnes si můžeme naopak dovolit experimentovat, stát se urychlovači dějin, šiřiteli dobra a měnit svět ve směru našich hodnot. Vzrůstající síla médií a závislost zahraniční politiky na domácích krátkých volebních cyklech, politická korektnost a ideologizace zahraniční politiky na úkor prosazování skutečných národních zájmů vytvářejí mix, který západním zemím téměř znemožňuje provádět racionální a vyváženou zahraniční politiku, která by nebyla služkou domácích, umělých, mocenských, politických a mediálních kampaní hraných pro voličskou veřejnost. Je zajímavé, jak zahraniční politiku západních zemí oproti historické tradici dnes ovládla povrchní, politicky korektní a na odiv stavěná ideologizace, zděděná z dob studené války. V historii tradičně evropské velmoci vyznávali realpolitiku, zajišťovali pragmaticky své národní zájmy, podle toho uzavírali spojenectví a také se v souladu s tím chovali ve svých přímých či nepřímých sférách vlivu. Bylo to jasné, transparentní, všem srozumitelné a pochopitelné a tudíž i efektivní. Uveďme jenom dva příklady. Několik tisíc vojáků ze vzdálené Velké Británie bylo schopno po dvě století efektivně ovládat celý gigantický indický subkontinent se stovkami milionů obyvatel. Dnes není nejmocnější země světa schopna s množstvím spojenců a ohromným nasazením sil a prostředků, schopna ani kontrolovat jednu relativně malou, nerozvinutou asijskou zemi. Příčinou není mimořádná obtížnost terénu, bojovnost obyvatel a tak dále, jak se často hovoří. Skutečnou příčinou jsou nerealistické politické cíle a jim odpovídající zvolené metody, které k neúspěchům vést musí. Pro dnešní západní velmoci totiž dnes ani není tak důležité, co se v daném regionu či zemi reálně odehrává, ale to, jaký to na Západě u nich doma má mediální a politický obraz. S
70 let byly západní demokracie konfrontovány s mesianistickými socialistickými ideologiemi nacistické či komunistické provenience, které svůj nárok na světovládu snažily ideologicky ospravedlnit. Západní demokracie byly proto nuceny proti totalitám také postavit svůj ideologický arzenál. Byl to ideál svobody, demokracie a lidských práv a s ním také zvítězili. Je to ideál, který vychází ze zkušenosti Západu, ze situace Západu 20. století a vyvírá z historie západní křesťansko-židovské civilizace. Přestože je zakotven v mezinárodních smlouvách a paktech, formálně uznáván a prosazován mezinárodními organizacemi, způsob života, tradice, myšlení a jednání stovek milionů či miliard lidí mimo západní civilizační okruh z tohoto ideálu nevychází. Západní hodnoty, tradice, způsob života a příklad společenského a politického uspořádání se v éře informačních technologií sice rychle šíří, přesto jsou však ve většině rozvojového světa chápány jako cizorodé a jsou-li zaváděny zhora či zvenčí nebo silou, snadno a rychle se změní v nefunkční karikaturu. Přesto dnes na Západě není možno ospravedlnit jakoukoliv zahraničně politickou, natož pak vojenskou akci jasným geopolitickým, strategickým či politickým zájmem vlastní země, ale vše musí být zahaleno a vysvětleno šířením dobra, našich hodnot a lidských práv. Západ provozuje navenek velmi ideologizovanou zahraniční politiku, která však na rozdíl od východní Evropy po pádu komunismu naráží v Asii a v Africe na silné neporozumění. Jsme oběťmi vlastních mýtů. V době politické korektnosti je možné bojovat pouze s cílem činit lidi ve vzdálených zemích šťastnými, poskytnout jim svobodu, demokracii a garanci lidských práv i proti jejich vůli. To vede k jakoukoliv vojenskou intervenci Západu v těchto regionech do slepé uličky, nerealistických a nesplnitelných cílů a zásadního nepochopení ze strany domácího obyvatelstva. Navíc Západ dnes systematicky prohrává s nově nastupujícími velmocemi, jako je Čína, ale i Indie, které na rozdíl od komunistické tradice provádějí programově neideologickou zahraniční politiku, jež sleduje výlučně jejich vlastní zájmy ve světě a rezignuje na snahy činit obyvatele jiných zemí šťastnými podle jejich způsobů. Současná Afrika je toho zřetelným příkladem, ale obdobný vývoj probíhá i v Asii a v Latinské Americe. Nestabilita, kterou přineslo arabské jaro, Západ ohrožuje, přestože ten mu tolik tleská. Region v bezprostředním sousedství Evropy upadá do nepochybně dlouhého období zmatků a otřesů. Západ se nesnaží prosadit preventivní politické změny a předejít lidovým povstáním a revolucím a angažovat se s jasným a pragmatickým cílem z hlediska vlastních zájmů. Naopak, bez jasné strategie a cílů dává svou podporu eskalaci vnitřních konfliktů, která ústí do občanských válek s neodhadnutelnými důsledky. Pro řadu západních vůdců usilujících o znovuzvolení je daleko lákavější prezentovat se doma jako bojovníci za svobodu v daleké cizině v mediálně zkresleném a posunutém příběhu, zatímco reálně celému regionu hrozí nezvládnutelný chaos a destabilizace, na což časem doplatíme jak oni, tak i my. Chci skončit konstatováním, že ti, kteří znají složitost problémů v regionu, neměli při vypuknutí arabského jara žádné přehnané naděje a proto nemohou být ani zklamáni. Zklamání sobě a jiným na Západě působí ti, kteří nerealistické naděje a falešný obraz událostí arabského jara šířili a šíří.
Děkuji vám za pozornost. Závěru a pohledu. Já myslím, že tam bylo řečeno skoro všechno. Když pan doktor Vejkl začal tím naděje nebo zklamání, tak já jsem si tady začal psát čí naděje a čí zklamání. Jen jsem si to dopsal takovou otázku, že takhle prostě stojnou. Já si myslím, že zklamání je to, kromě některých lidí v těchto zemích, je to zejména zklamání těch západních politiků, kteří uvěřili, že se na jaře 2011 opakuje podzim 1989. A to není fráze, já jsem opravdu se zúčastnil v loňském roce několika summitů, jak bruselských, tak v jiných skupeních, a otvíral jsem nevěřícně oči, když oni tam jeden za druhým nadšeně se poklepávali po ramenou a mluvili o jaru arabském a rok 89 se opakuje. A pokus replikovat byl špatný. Na setkání 18 prezidentů střední východní jižní Evropy loni v květnu ve Varšavě za účastí amerického prezidenta Obamy, ten pronesl takovýhle projev. A všichni močeli, já jsem se jednou přijal sil a začal jsem zásadně polemizovat. On říkal jedinou věc, že s Klausem vždycky rád diskutuje. že on není šaj. Ale věcná debata tam vůbec možná nebyla a já myslím, že to je ten základní problém, který tady je. Ale já myslím, že to bylo pojeto velmi, velmi široce a doufám, že jsme všichni poslouchali. Ondřej Šlechtan, autor, kterého známe z různých našich časopisů a internetových serverů, napsal hezký text pro Revue Politika někdy začátkem roku, jestli se nemýlím, a ten mě inspiroval k tomu, aby jsme ho sem dneska pozvali. Prosím. Dobrý podvečer, vážený pane prezidente, dobrý podvečer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych poděkoval Centru pro ekonomiku a politiku za možnost vystoupit na této konferenci věnované tématu, které je podle mého názoru velmi zajímavé a o kterém je potřeba mluvit. Já jsem rád, že pan Vajgl zde otevřel konferenci svým úvodem, který nám zasadil události arabského jara do patřičného společenského i politického kontextu, globálního kontextu. Protože já bych se ve svém příspěvku rád věnoval jednomu, řekněme, konkrétnímu problému arabského jara, a to arabskému jaru, chcete-li revoluci v Libii a následné zahraniční intervenci, která vlastně Libii od základu změnila. Arabské jaro bylo od začátku na západě vnímáno s jistou nejistotou. Podpořit nebo nepodpořit nespokojené obyvatele bouřící se proti režimům vládícím po změně. Jak se k tomu postavit? Zkušenosti států střední Evropy například mluvily pro revoluce. Konec konců demokratická dikce ve smyslu, že demokracie je univerzální politickou hodnotou, je součástí řady koncepcí zahraničních politik západních států. Na druhou stranu byly určité indicie, které ukazovaly na to, že ta opozice, která bojuje proti diktaturám, proti autokratům, by nemusela v případě svého vítězství přinést to, co by Západ mohl považovat za pozitivní. Západ dlouho tápal a podařilo se mu ty události arabského jara zpersonifikovat, když se jiskra arabského jara přinesla do Libie. Kadáfí v Libii, oficiálně nazývaná Velká libijská arabská lidová džamihirija, představovala vhodný prostředek k tomu, aby se odpoutala pozornost od událostí v ostatních arabských zemích. Politolog Oskar Krejčí připomíná, že Kadáfí v Libii se v minulosti těšila upřímné podpoře možná v Africe, ale od rozhodujících hráčů islámského světa a na západě byla většinou času nemilosti. Důvod je ten, že libijský režim lidové socialistické džamihirie se svým charakterem vymykal všemu,
bezprostředním vzdálenějším okolím. Libijská džamihirija byla založena na známé knize Muammara Gaddáfího, zvané Zelená kniha, kterou se psal Gaddáfí v roce 1975. A tato Zelená kniha představuje takový mix socialismu, odporu parlamentarismu, lidového populismu, klade důraz na přímou demokracii, a to všechno v podmínkách islámu a fungující na bázi něčeho, co přední český arabista profesor Eduard Gombár nazývá kmenovou demokracií. Lze tedy tvrdit, že Kaddáfího pojetí vlády nevyhovovalo ani západním liberálům, ale ani autoritativním a feudálním arabským elitám. V situaci, kdy Kaddáfího Libie posléze čelila ozbrojenému tlaku, tak sice na své straně měl některé státy Africké unie, ale nikoli se někdejší evropské přátelé a už vůbec ne klíčové státy islámského světa. Oficiální verze říká, že zásah NATO v Libii byl motivován snahou chránit libijské civilisty, které Kaddáfího režim masakruje při potlačování protiléčivých demonstrací. To byla pravda. Nicméně použití vojenské síly proti Libii legalizovala známá rezoluce Rady bezpečnosti OSN číslo 1973, přijatá 17. března 2011, která se stala okamžitě předmětem sporů. Proč? No, rezoluce dávala členským zemím Rady bezpečnosti právo, cituji, přijmout veškerá nezbytná opatření k ochraně obyvatel, ale podle svého článku 9 nechala na státech a organizacích, aby po konzultaci s generálním tajemníkem přijali opatření k prosazení rezoluce. Tuto situaci dále zkomplikoval fakt, že charta OSN, na jejím základě Rada bezpečnosti 1, vychází z principu suverenity státu, nicméně konflikt v Libii byl konfliktem vnitrostátním. Už to samo vyvolávalo určité otázky nad legalitou a legitimitou samotného zásahu. Rezoluce 1973 tak přispěla k vytvoření právního chaosu, který otevřel prostor pro radikální řešení. Následně tedy 19. března došlo k těm známým událostem, kdy vlády Spojených států, Francie a Velké Británie zahájily bombardování Libie. Učinili ale tak bez dotazu zákonodárců a učinili také přes negativní postoje svých veřejností. Problém byl také v tom, že deklarované zajištění bezletové zóny brzy přerostlo v útoky proti libijské armádě. A tak intervence proti Kaddáfího režimu dodnes je předmětem diskuzí mezi právníky, diskuzí mezi politologi nad samotnou právní legitimitou celé akce. Co se týká důsledků pádu Kaddáfího režimu, ke kterému intervence západních států výrazně přispěla, tak je potřeba říci, že bombardování Libie a otevřená podpora povstalců byly od počátku doprovázeny poměrně velkým počtem neznámých. Nebylo jasné, kdo přesně jsou povstalci, nebylo přesně jasné, co mají v plánu, a kvůli informačnímu embargu a mnohdy protichůdným zprávám, které ze severní Afriky přicházely, nebylo ani jasné, v jakém postavení sám Muammar Gaddáfí je, či zda se ještě na libijském území nachází. Dále měl Západ velmi mlhavou představu o tom, o revolučním nadšení velké části libijské populace, a toto revoluční nadšení mnoha západní média, jak už tady padlo, kdo ví proč, vykreslovala jako události předcházející pádu východního bloku v roce 1989. Bylo zde mnoho neznámých. Na druhou stranu jsme si mohli být téměř 100% jistí, že než bombardování začalo, byla Libie sociálně nejrozvinutější částí Afriky a hrála velmi důležitou roli při bezpečnostní stabilizaci střední Afriky, afrického Sahelu. Jistě, nelze za každou cenu nadřazovat bezpečnost a stabilitu nad humanitární otázky. Je nesporné, že režim Muammara Gaddáfího se v minulosti dopouštěl jak krutých represí vůči vlastnímu obyvatelstvu, tak podpory mezinárodního terorismu.
namátku, ať už šlo masakr ve věznici v Tripolisu v roce 1996, zločiny libyjských sil během války s Čadem v 80. letech, konec konců můžu tady zmínit známý atentát na letadlo společnosti Pan Am nad skotským městečkem Lockerbie v listopadu 1988 a tak dále. Nicméně problém je, že samotný instrument humanitární intervence, tedy ozbrojeného narušení suverenity jiného státu třetí stranou s cílem zamezit například porušování lidských práv a svobod nebo užívání hrubé síly proti civilistům. Celý tento koncept humanitární intervence je značně problematický. Prvním důvodem je jeho selektivní využívání. Záminkou poslední humanitární intervence byly masakry režimu vůči opozici v Libii, ale už ne třeba masakry proti režimu demonstrantů v Bahrajnu. Za druhé je problematické, že intervenující třetí strana brzy poté, co jednu ze stran konfliktu porazí, začne oslavovat svůj vojenský triumf a navzdory původním humanitárním úmyslům přehlíží nepravosti vítězné strany. Byli jsme z toho svědky například v Kosovu a jsme toho svědky dnes v Libii. Britský premiér David Cameron a francouzský prezident Nicolas Sarkozy získali svolení od Rady bezpečnosti k útoku, protože se Kadáfi usíli údajně, podle mnohých zpráv, kterými se Cameron a Sarkozy zaštiťovali, údajně se Kadáfi jednotky chystali provést Bengází masakr, podobný masakr ve Srebrenici. Tohle vlastně byla ta prvotní základní záminka, poslední záminka k útoku na Libii. My přirozeně nevíme, zda toto byla pravda. My nevíme, co by se dále dělo, pokud by to pravda byla, a pokud by k intervenci nedošlo. Avšak neexistují důkazy ani z jiných zbouřeneckých měst z Libie, které Kadáfi dobil, že by měl vůbec schopnosti takový masakr proti městu s více než 500 000 obyvatel provést. Celá přesně ale víme, že mediální pozornosti tak trochu unikaly zprávy, čeho se dopouštějí nejenom Kadáfimu věrné síly, ale mediální pozornost často unikaly zprávy, čeho se dopouští libyští povstalci, a to zejména poté, co se karta díky intervenci vychýlila v jejich prospěch. Amnesty International zveřejnila rozsáhlé množství důkazů o masových únosech, o věznění a mučení, které páchají zbožené jednotky. Vyšetřovatel Amnesty International Peter Bukert vystup Guardian podal svědectví například z mnohých, podle kterého bylo v pevnosti Sirta po dobití s bouřenskými jednotkami nalezeno několik desítek zabitých těl s rukama svázanými za zády. Libyjské milice se vymkly kontrole vítězné Národní přechodné rady a z velké části si dnes pravděpodobně dělají, co chtějí. Čím dál častěji se objevují zprávy, což je velmi alarmující, že krutému zacházení, represím a vyhání jsou ze strany milicí, které se vymkly kontrole, vystavování afričtí imigranti a černoští Libyjci. Zatímco v únoru 2012 světová média připomínala první výročí libyjské revoluce, organizace Human Rights Watch přišla se zprávou, podle které byl v té době počet pohřešovaných 50 000. Ale od pádu Kadáfiho vlády měl navíc vzestupnou tendenci. V době, kdy Severoatlantická aliance zahájila svou intervenci v Libii, byl podle odhadů Spojených národů počet mrtvých mezi 1 000 až 2 000. Po skončení hlavních bojů už byl 10x vyšší. Odhady mrtvých se dnes podle odhadů pohybují mezi 10 000 až 50 000. Libyjská národní přechodová rada konstatuje, že o život přišlo 30 000 osob a 50 000 osob bylo zraněno. Pokud jde o ochranu životu civilistů, tak můžeme možná konstatovat, že operace Odyssey Dawn nebyla až takovým úspěchem. Možná jsou její výsledky poměrně katastrofální. Nicméně negativní dopady měla tato internacionalizace původně občanského konfliktu v Libii na situaci v západní a střední Africe. Od skončení libyjské operace totiž zasáhly
Několik zemí afrického Sahelu vlny rostoucí aktivity bojovek hlásících se k Al-Kaidě, kteří mimochodem tvořili velkou část bojovníků proti režimu Muammara Gaddáfího. Jednotná ovšem po pádu Gaddáfího rozrůstává ani samotná Libie. V březnu vyhlásili představitelé východní části Libie, takzvané Kyrenaiky, země, části země, která je nejbohatší, velmi bohatá na národné zdroje, nezávislost, kterou Národní přechodná rada neuznává. Libie je sice po pádu diktatury, nicméně nadále zmítaná občanskými konflikty. Podle analýzy publikovaná na webových stránkách agentury Reuters způsobuje nejnižší chaos v Libii nekontrolovaný příval zbraní a bojovníků, kteří míří všemi směry. Míří do Mali, míří do Mauritánie, ale také třeba do Nigérie. A právě poslední jmenovaná země představuje nejdynatější stát afrického kontinentu a zároveň členem OPEC. Protažení osy nestability do Nigérie by mohlo možná být dokonalou rozlužkou rozsáhlých nepokojů, které by se mohly přenést už do tak dost turbulentního prostředí střední Afriky. A není to všechno. Zbraně přes libyjskou hranici v těchto časech nestability proudí také do Egypta a je otázkou, nakolik s těmi dodávkami souvisí například aktivizace egyptských beduínů, kteří stáli za řadou únosů turistů na Sinaji v několika posledních měsících. Nedávné události převratu v Mali jsou další praktickou ukázkou dozvuku libyjské operace a libyjské revoluce obecně. Kmen Tuaregů, který bojoval na straně Gaddáfího, se vrátil z libyjského válčiště a v Mali zahájil povstání proti tamnější vládě a podařilo se těmto bojovníkům nyní obsadit tři hlavní městská centra Mali na severu země a celkově území obyvatelstvosti Francie. Po záměnku toho, že současná vláda není schopná tuto rebeli Tuaregů potlačit, provedla v polovině března skupina malijských důstojníků převrat, kterým svrhla vládu prezidenta Amara Tuarega. Pod už vedení plámali na zdory své chudobě považována za jistou anomálii sahelské Afriky. Mali se totiž mohla před časem ještě nedávno pyšnit postupně se zakořenujícím demokratickým systémem. A my v tom můžeme vidět jistý paradox. Libyjský výhonek arabského jara, které se nosí přízviskem demokratické, nám jako jeden ze svých důsledků radikalizuje a také štěpí relativně stabilní a relativně svobodné okolní státy v Africe. Co říci na závěr? Kontroverzní trance a události v Libii si vyžádali pochopitelně rozsáhlou kritiku nejen v zemích Africké unie, anebo státech BRICS, které od začátku byly proti intervenci Libii a od začátku varovali proti možným destabilizačním dopadem a rozhodnacím regionu. Samozřejmě libyjská revoluce a intervence v Libii především byly předmětem kritiky i na Západě, i když ne v politických kruzích většinou. Ozývají se hlasy, že Západ svou politikou dopomohl Libii k moci hegemonie Al-Kaidě. Nebo se také ozývají hlasy, že podpořil arabský rasistický režim. To je přehnané hodnocení. Na druhou stranu je zjevné, že ozbrojená podpora libyjským rebelům, o kterých Západ neměl informace, nevěděl, kdo je tvoří, nevěděl od začátku, co mají v úmyslu, tak je zjevné, že ozbrojená podpora rebelů ve svých důsledcích podpořila rozvrat regionu a prohlubovala humanitární krizi. Demokracii nepřinesla a v vzdávání pohledu je dnes možná Libie k demokracii ještě dále, než byla za Gaddáfího. Ne za všechno, ale může Západ. Řada současných problémů je důsledkem Gaddáfího politiky, který vedl v sahelské oblasti a v oblasti afrického Magrebu vlastní diplomatickou politiku postavenou na koncepci rozděl a panuje. Ale nicméně můžeme říci, že po pádu Gaddáfího sněli o tom, že se jich 6 milionová země stane novou Dubají. Teď, po skončení bojů, panují obavy, že novou Libii čeká spíš osud Afghánistánu anebo Somálska. Možná, že úplný rozpad země nakonec nenastane, ale země čekají léta nestability, násilí a konfliktu. Děkuji za pozornost.
byla ta teze, že přenos těch do arabského jara v kuzovkách do Libie znamenal možnost pro Západ aktivně do toho vstoupit. To se mi zdá velmi, velmi silnou a docela zajímavou a určitě pravdivou tezi. Vy jste říkal o tom, že ten Západ tu Libii neměl s tím Kadáfi brát. My jsme tady byli s panem doktorem Majkem, měl nebo neměl? Měnilo, já vím. Ale já chci říct to, že my jsme s panem doktorem Majkem byli v listopadu 2010 s okolností Tripolisu, kde se konalo summit Evropská unie Afrika. 50 hlav států nebo vlád tam rokovalo a my jsme nemohli přežít, jak se evropští vládci ukláněli před Kadáfím a jako zdál se nám to úplně neskutečné a dokonce, když měla být závěrečná slavnostní večeře s nějakým programem, tak já se přiznám, že jsem jako prezident tam jste sebe nastrčil pana doktora. A z hotelové pokoji jsem se 3 hodiny díval, jako na předřeště zavírá libyjská televize. Takže to bylo pro mě takové... Kadáfi byl tak daleko, jak tady pana kolega. Ano, to já jsem se z toho ulevil. Takže já, my jsme z toho měli dost děsivý pocit z toho chování těch různých účastníků toho velkého summitu. Druhá věc, zaujalo mě, že tady pan Andřej Šlechta mluvil o těch dvou datech, o tom datu 19. března. A já všem musím říct, že já jsem prožil datum 11. března. A zatímco 19. března zdá se, že Sarkozy s Cameronem ovlivnili Radu bezpečnosti v Jorku, tak 11. března se konalo asi 8 nebo 9 hodinové sezení s 27 EU, uzavřené jednání bez poradců, náměstků, ministrů, 27 lidí, která byla asi 9 hodin, někteří jsme tam velmi intenzivně vystupovali a já musím říct, že když vynechám ty, kteří neřeknou nikdy nic, tak já nevím, kam je započítat, jako, ale když nebudu komentovat tyhle ty, tak pro aktivní bombardování Libie na tomto summitu 11. března vystupovali z 27 pouze 2. 2 ku 25, tedy Sarkozy a Cameron, nikdo jiný a proto také ten summit EU nedospěl, jak to předvíme, k žádnému závěru. Na nějakých demokratických metodách se vůbec věci nedá mluvit, že za pár dní to sešlo někde jinde a dohodlo se něco úplně jiného. Takže jak jste zmínil to datum 19., tak mě to evokovalo to datum 11. A je to, myslím, velmi, velmi zajímavé. Takže já myslím, že jsme měli velmi hezké dva úvodní příspěvky. Takže prosím vás, dotazy, krátké komentáře, prosím, ne přednášky.